čus lidi, vítejte u dalšího shortu. Podívejte se, jak dopadla naše trať největší. Dopadlo to docela dobře, mysleli jsme si, že to dopadne teda hůř. Tady to potřebuje jenom zasypat, jak vidíte, tady. A dopad si jenom potřebuje trošku srovnat ze stran a možná taky prosypat hlínou hezky, protože tady jsou úplný díurky. Ale ta druhá část, ta se absolutně bude měnit, protože je zničená a moc se nám nelíbí a chtěli bychom to o dost větší. A tahle lavice, tak je docela jako dobrá, nepotřebuje si na tom nic moc dělat a to je vše.